Jsme dorazili za VP týmem na lomný místo číslo 16. Kluci jsou v současné chvíli na krásném čtvrtém místě, ale na tu bednu jim kapáne chybí. Teď se přestěhovali a vzhledem k tomu, že nás pozvali do svého malého bivaku a já se tam nevejdu, tak vám k tomu sami řeknou něco. Tak kluci, co to místo, kde jste seděli? Místo bylo, si myslím, určitě lepší průměr z těch míst, co jsme mohli nalosovat. Nebylo úplně top místo, ale bylo dobrý. No, uvidíme, co nám přinese 16. Tady. Kolik jste tam chytili ryb na té trojce celkem? Minimálně 10-11. 10-11 ryb jsme chytli. Bohužel jedna většina spadla nad podběrákem. To bychom byli možná tak druhý, víc. No, nezbývá než bojovat. Co očekáváte od tohoto místa? Novým místem jsme spokojení, aspoň teda já, novým kolega. Já taky. Jo, to si myslím, že by mělo být lepší než to předchozí místo, z toho důvodu, že je to nový způsob hodnocení a chytá se na tři největší ryby, takže zapomenu to, co jsme chytili tam, ty 5, 4, 6 kilový kapříky, tady si myslím, že by mohlo přijít daleko méně ryb, méně záběrů, ale mohly by být větší. Je tady daleko víc vody. Tam jsme měli v průměru před sebou všude tak kolem 3 metrů, někde ani ne. Takže tak, jak jsme se to vyzkoušeli, tak někde do 2 metrů byla ta voda prohřátá úplně neuvěřitelně. Takže tady přece jenom ta voda bude chladnější, tak větší ryba by se jim mohla držovat. Takže jsme v očekávání, teď jsme začali. To je pěkná Sahara. Takže tady jediná vrbička. Jediná vrbička, ji okupujeme. No. A doufáme, že trošku nám zaleze sluníčko, aby nám bylo líp. Ty ksichty máme pěkně spařený už. Zítra vám řekneme víc po první noci. No. Je fakt, že ryb jste nachytali hodně, tak teďka už by mohli chodit jenom ty větší, abyste je mohli vyměňovat v tom pořadí, abyste mohli stoupat vzhůru. Budete chytat, využívat břehy, nebo budete na volnou vodu se snažit házet? No určitě jeden zkusíme při břehu a místo trochu známe, tak víme, že tady je nějaká lavice a něco, tak to zkusíme. Zkusíme to na té lavici rozkrmit hodně, nakrmíme hodně a riskneme to prostě, dáme jim hodně a zkusíme, co to přinese. Je pravdou, že už se chytá 2 dny, to znamená, že ryby mohly by zaznamenat, že už víkend skončil, kdy je to tady vždycky obležený taky. Takže by mohli dneska teoreticky večer začít brát a mohli by vám tu velkou rybu konečně to přinést. No. Hlavně uvidíme, co udělá to změna počasí, která je signalizovaná, ale nevypadá zatím. Ale tak změna je, aspoň fouká. Fouká proti nám, máme trošku štěstí. Věříme si, budeme se snažit. Tak my věříme taky, že vám to přifoukne nějakýho toho pěkného kapra a my vám ho přijdeme natočit, nafotit a určitě se dneska ještě uvidíme. To by bylo fajn. Děkujeme a doufáme, že budeme ty, kteří vás trošku o ty ceny uberou. To my doufáme taky. Přejeme hodně štěstí, kluci. Děkujeme. Děkuji. Ahoj.